Vítejte u Suprafon podcastu. Pokud se ta písnička jednomu nelíbí, tak prostě neprojde. Existuje už 20 let, ale nikdy nikde nebyla vydána. Myslím si, že je velká výhoda toho, když textaři jsou schopní i zpívat. Takže to má takový měkčí zvuk a takový jako barevnější, bych řekl. Vítejte u Suprafon Vyváče podcastu. Patří k jeho nejlepším a zároveň nejméně známým. Já jsem šel za těma posluchačema tak, že jako kdybych byl jedním z těch posluchačů. Když už byla taková deska, chtěli jsme mu vzdát hold, protože si myslíme, že to je nedoceněný autor. Pochopitelně všichni tři musí k tomu dodat to všechno okolo.